Jsou 4 minuty po půlnoci, hezký dobrý večer u nočních zpráv. Pracovní skupina expertů složená ze zástupců ČSFR, Maďarska a Evropského společenství, kteří od 6. listopadu posuzují různé aspekty sporného vodního díla Gabčíkovo, dnes ukončila svoji činnost. Od dnešní půlnoci se ČSFR zavázala zastavit v Gabčíkovu všechny práce s výjimkou prací nutných pro údržbu a zachování podstaty existujících zařízení. Obsah závěru a doporučení pracovní skupiny expertů by měly zůstat důvěrné minimálně do 27. listopadu, kdyby se v Bruselu mělo uskutečnit druhé kolo jednání o sporném vodním díle mezi představiteli Československa, Maďarska a Evropského společenství. Česká národní rada včera schválila dále zákon o daních z příjmů. Zákon znamená zásadní úpravu daně z příjmu fyzických i právnických osob a je předpokladem proto, aby mohla fungovat nová daňová soustava od 1. ledna 1993. Určuje výši daně podle dosažených příjmů. Například ze zdaňovaného základu do 60 000 korun zaplatí občan 15% jako daň a v nejvyšší kategorii, kdy základ přesáhne 1 080 000 korun, bude daň 367 200 korun a 47% z částky přesahující 1 080 000 korun. Za absolutně vyloučené, aby se do konce letošního roku uskutečnilo v Slovenské republice nebo v České republice jakékoliv referendum, považuje předseda ústavně právního výboru Národní rady Slovenské republiky Milan Sečánský. V rozhovoru pro tiskovou agenturu Slovenské republiky upřesnil, že referendum je z politického a právního hlediska možné, ale organizačně a technicky ho zatím nelze realizovat. Týká se to i referenda o smlouvách mezi Slovenskou republikou a Českou republikou po zániku federace, které chtěla vláda Slovenské republiky uskutečnit na Slovensku letos v prosinci. Podle Milana Sečánského by se mohlo konat nejdříve v lednu 1993. Upozornil i na fakt, že referendum bude Slovenskou republiku stát asi 100 milionů korun. Hladina řeky Uch v okrese Michalovce klesla do dnešního rána z úterních 1090 na 264 cm, což umožnilo další postup záchranných a zabezpečovacích prací na záplavách postiženém území a obnově protržené ochranné hráze. Vodní hladina výrazně klesá i na dalších tocích. Východoslovenské nížiny s výjimkou Bodrogu, kde dnes bylo naměřeno 810 cm. Je to až po 4x normálu a proto byl vyhlášen nejvyšší stupeň povodňové aktivity. Předpokládá se, že výše vodní hladiny Bodrogu bude kulminovat dnes odpoledne, potom by měla hladina poklesnout. Hladiny řek na východním Slovensku výrazně stouply v noci ze 16. na 17. listopad vlivem intenzivních dešťových srážek. Evropské společenství a Spojené státy americké včera večer dospěly k dohodě ohledně dosud sporných otázek v oblasti obchodu se zemědělskými produkty. Americká strana slíbila, že oznámí zrušení plánovaných obchodních sankcí vůči Evropskému společenství, jejíž hlavní součástí měla být až 200% cla na dovoz některých zemědělských výrobků. Znamená to, že se podařilo odvrátit obchodní válku. Ujednání mezi Komisí Evropského společenství a americkou vládou musí potvrdit ještě Rada ministrů 12. Pozorovatelé však očekávají pozitivní stanovisko. Podle dohody musí Evropské společenství snížit rozlohu osevních ploch pro olejniny z nynějších téměř 5,5 milionu hektarů na 5,12 milionu hektarů, přičemž nejméně 10% z plánovaného omezení musí nastat již v příštím roce. Další návštěva neidentifikovatelného létajícího objektu je tentokrát hlášena z farmy poblíž jihoaustralského města Nerné. Přizvaní experti na létající talíře si tady lámou hlavu nad záhadnou kruhovou stopou věčitého tvaru na trávníku, kde se obyčejně pasou koně. Majitel pozemku je sice skeptik a tvrdí, že to mimozemšťané určitě nebyli. Nicméně lovci záhad argumentují tím, že takovou stopu zde mohl zanechat jenom UFO. Mnohé prý napoví až chemický rozbor vzorků půdy. A ještě krátce ze sportu. V zahajovacích zápasech 13. kola 1. fotbalové ligy zvítězila Dukla Praha nad vedoucím Slovanem Bratislava 3-2 a Baník Ostrava remizoval se Sigmou Olomouc 2-2.
Američan Carrier a Němec Becker se utkají v nedělním finále tenisového turnaje mistrů ve Frankfurtu nad Mohanem. Becker, nasazený na 7. místě, porazil Chorvata Ivaniševiče 4-6, 6-4, 7-6 a světová jednička Američan Carrier zvítězil nad svým krajanem Samprasem 7-6, 7-6. Dalšími semifinalistkami tenisového turnaje mistryň v New Yorku jsou Sabatiniová a McNeilová. V semifinále čtyř hry Novotná se Savčenkovou zvítězili nad párem Fernandezová, Zverevová 6-7, 6-2, 7-5. V prvním semifinálovém utkání dvouhry pak Navrátilová vyhrála nad McNeilovou 7-5 a 6-4. To byla poslední informace dnešních nočních zpráv. Děkuji vám za pozornost a zítra nashledanou.